dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, dámy a pánové. Dobrý večer. Já jsem tady nedávno dával do té aplikace Náš názor otázku, jestli si myslíte, že Česko prosperuje, a výsledek byl 65% hlasujících si myslí, že ano, 35 nebo 25, že ne, a 10 neví, nebo kolik. A do stejné aplikace dal kolega otázku tu samou, ale na Slovensku. A je zajímavý, že na Slovensku to skončilo úplně stejně, pokud jde o ty procenta, ale obráceně v tom rozhodnutí. 65% Slováků si myslí, že Slovensko neprosperuje. No, já tam jezdím a myslím, že prosperuje, takže se ukazuje, že v tom skeptickým zase nejsme tak hrozný, jak si někdy myslíme. A teď mám pro vás jednu strašně dobrou zprávu. To strašně ještě důležitější, než že je dobrá. My jsme největší výrobce pervitinu v Evropě a vedeme i v žebříčku užívání konopí. Jenom abyste měli představu, v kategorii 15 až 16 let se svými 37% jsme na špici. V kategorii 15 až 64 tam jsme klesli na 9. místo. A teď důležitá věc. V Evropě bylo v roce 2016 hlášeno 291 nelegálních varen pervitinu, z toho v Česku 261. Děláme to jenom my. A teďko druhá kuriózní věc, tohle vyšel jeden článek, tak jsem si ho přečet s úplným úžasem, a ve stejný den vyšel článek, že česká protidrogová politika patří k nejúčinnějším v Evropské unii, říká expert. A tak jsem si zjišťoval, v čem jsme dobrý. Poslouchejte dobře. Česko patří ke státům s nejvyšší dostupností výměny jehel, díky níž je možné šíření nákaz bránit. Výskyt žloutenky typu C mezi uživateli měla Česká republika nejnižší. Dalo by se říct, máme hodně mrtvejch, ale výborně pohřbíváme.